Tak psaní je zásadní smysl mého života, ale samozřejmě velkou roli v mém životě hrají děti. Když jste mi dali na výběr vybrat si člověka nebo věc, kterou mám nejraději, tak samozřejmě je to dcera Ester a syn Jan, ale pro mě to jsou nejen děti, jsou to moje můzy a proto jim také každou knihu věnuju. A my za to moc děkujeme. Poslední kniha, kterou jsem napsala, je psaná z pohledu Vlaštovek, jmenuje se Příspěvek dějinám radosti. I tuto knihu jsem věnovala Honzovi a Ester, protože jsou to jediné bytosti na světě, které skutečně vědí, co se mnou psaní dělá a jak píšu. Nebudu lhát, všichni ty lidi okolo, kteří jako říkají, že vědí, jak psaní jako vychází, nevědí. My a Ester to víme nejlíp, protože s tou spisovatelkou tady jakoby žijeme. Jo, víme, jak to funguje. Vlastně, když je fáze taková tvůrčí, kdy se jako píše ta kniha, je na starosti dělání večeře moje, čili ty večeři si můžete dát třeba toasty nebo ty vajíčka, něco taky lehčího. Když teda se jako nepíše ta kniha, tak máte jakoby bohatou večeři s příjemnou společnicí, teda, která s váma pohovoří příjemně, máte jako pěkný večer. Když se ta kniha píše, není to moc příjemný čas, ale se o to slačí a potom, jak to jako bude. Takže vlastně i proto, že Ester a Honza se mnou ten život zvládají a způsobem, jakým ho zvládají a jak vykvetli, jak skvělé lidi, tak jim za to chci poděkovat a myslím si, že to je základ světa a spousty problémů, že kdyby všechny dospělé bytosti se věnovaly těm dětem jako k vzácným návštěvám, tak i ten svět by byl asi lepší. A myslím si, že je i pěkný, jak se tvoje tichové k tobě, mami, to bych tady vypíchnul, že my ti zase děkujeme za to. Jaká seš a chováme se k tobě za to pěkně. Takže jsme tady v malém předvedli, co je důležité v životě. Tolerance. Tím si myslím, že už jsme skončili. Myslím, že to je konec. Vy jste na... Že byla tolerance, je to jako... jako... To úplně sedí, si myslím, slovíčko tolerance. Ne, tolerance hlavně by měla sedět k celému světu a nebýt ho stejný. A v tomhle případě to platí dvojnásobně. A vnímat druhého, ať je jakkoliv starý a dělá cokoliv, ať má jakoukoliv barvu kůže, ať má jakékoliv přesvědčení. Jsou to banální věci, ale něco je špatně v člověku, proč se to nedá a nedá realizovat. Ale my se nedáme. Ne, my dva rozhodně ne. My dva rozhodně ne. Díky za tuhle barvičku. My dva se rozhodně nedáme v tom smyslu, že tady ta tolerance funguje jako ideálně, tady nikdo není jako vyvyšovaný nebo snižovaný, i když jako máma prostě jako je tady ta hlavní, tak prostě bez nás by taky nebyla tam, kde je. A hlavně, bych rád zdůraznil. A hlavně chci říct, že jsem měla možnost dělat si to svoje. Je to svoje bez kompromisů. A moje děti mi nikdy nevyčítali, že třeba nedělám věci, které by byly finančně dobře ohodnocené, ale zároveň jsem nikdy neviděla smysl. Tam jsem to naznačil, ale nějak jsem na to nelpěl. Jako. Ale já si myslím, že to je důležité, že spousta lidí se vymlouvá na to, že nechce dělat určité věci nebo musí dělat určité věci kvůli dětem. A já si myslím právě proto, že když ty děti máme, tak máme ukazovat, že člověk nemá kompromisy. Určité kompromisy dělat nikdy. Pod to bych se podepsal. Já bych se pod to taky podepsala. A už nás nechte na pokoji.